Zdravím vás, tady je Tory a rád bych vás přivítal u mého dalšího videa z Gamerova serveru. Tentokrát nehrajeme Survival Games, ale zahrajeme si Bed Wars. A vybereme si nějaký tým konečně. Bereme si modrý, budeme modrý. OK. Tak jo. Jinak pro ty z vás, co nevíte, co Bed Wars jsou, tak je to v podstatě hra, kde se hraje na 4 týmy. Každý ten tým v podstatě se snaží o to zničit dalším 3 týmům postel a tím vlastně vyhrát hru. Takže, aby vaše postel vlastně byla poslední ve hře. Jako jednoduše řečeno. Koupím si rovnou chestplate. Nějaký tyhle bronzy. Asi na lávku a rovnou budu stavět. Jo, on už staví, super. Tak to asi ještě vezmu jeden tenhle a na meč. Na meč, jak tady si normálně kupujete věci. A snažíte se prostě mít lepší věci jako ostatní, pozabíjet je a vyhrát. Je to docela primitivní hra. Tam a tady uprostřed se spavnujou ty zlatý ingoty a za ty můžete mít podstatně lepší věci. Třeba tenhle ten se snažíte dostat a zemře, protože to je to prostě nedostane. Tak jo. Žádný nám tady nenechal, a už jsou tady s mečem, to bude možná problém. Vyřadím aspoň toho jednoho s mečem. Pocem, že kritik. Dobrý, mám tě. Ani jeden hit. Jo, ty jsi možná vzal ten gold, že jo. Potřebujeme 4 goldy, to je taková zásada. Zásada 4 goldů, takže... Aby se měli na luk. Super, máme. Nezničil ho nám, doufám. Ne, my jsme modří. Jsem se lekl. Jo, jinak tady ten kous toho baráku reprezentuje tuhle barvu. To jsem si vlastně všiml. Vlastně tuhle mapu hraju po druhý, jo, takže... takže ještě ho nemám tak dobře prozkoumanou. Jo, nakoupím si další oblečení. Tady tohleto, ledrový. Není to nic extra, ale co, tak hodí se. Postel máme zarovnanou, nebo nemáme? Jo, a jídlo. Prosím, nechte mi to. Super. Tak, jídlo. A stejky. Jo, díl. Ty se hodil. Dobrý, rychle nějak zastavím postel. Jo, tady je. Jo, super. A chybí mi jeden blok. Tak snad to tam někdo plácne, protože jinak... To bylo docela jednoduchý a bylo by to docela takový zbytečný tam dávat takhle bloky. Kdyby nám to i hned jakoby zničili takhle. Tak pojďte uši. Jsem připraven útočit lukem. Je tady další. No to byla kytka. Jojo, ples je rád s kytkama, to je moje výsada. OK, máme další 3 goldy. Tři goldy. Tady někdo jde sem, nebo aspoň si to chystá jít sem, spadni. Jeden hit, au, dobrý, aspoň tě dostanu níž a budeš mi za chvilku počkat a regenerovat. Ne, ty už máš luk, jo, tak to zemřeš. Ne, umři. Ne. A sakra, OK, to je špatné. To je špatné. Ježíš, já jsem udělal obří chybu. A teď se nemůžu hnout, cože? Jo, dobré. Udělal jsem velkou chybu, takže musím ji napravit tím, že se tam vrátím a vždycky dostanu. Jak jinak? Nechte mi nějaký iron. Tak nic. Už nás útočí. Hej! Do náš postel. Potřebuji iron. OK. Meč. Tak pojďte. Je tam u nás nebo není? Nebo ho zabili? Ne, ještě tam je, on tam je někde schovaný. Potřebujeme bloky. Bloky, jinak to prohrajem prostě. To. A už tady někdo mlátí. No, co jsem tak slyšel. Musíme se dostat zpátky navrch, protože tam je někdo. Jo, je tam někdo. Kde? Tady se někdo schovává určitě. Nebo vlezl tu rima, že jo, dovnitř? Jo, tady sníkuje, ne? Čovec.
OK, máme ho. Nice. Tak jo, jsme bezpečí. Prozatím jim bezpečí. Tady už nás někdo útočí nebo neútočí? Neútočí. Tady furt se někdo mlátí, tyjo, mě to úplně mate. OK, takže teď... Ježíš, nemám ko... A, kde jsi to zebral zase. Ježíš, mě podezírej, každý už má ko... A. Jo, chestplate nám chybí. OK. OK, dobře, krumpáš potřebujeme. Koupíme si aspoň ten nějaký ten normální. Ty bronzy. A jídlo potřebujeme, ještě jídlo potřebujeme. Jídlo. Najíme se. A půjdeme rychle pozbírat 4 goldy. Tamto jsem vůbec neuřídil tu situaci, měl jsem se v podstatě vydat zpátky na naši lávku a odstřelovat je a vyřadit jednoho a potom toho druhého. To se mi bohužel nepovedlo. Udělal jsem prostě absolutní pitomost, něco, co jsem neměl udělat prostě. Připustil jsem si je k tělu s lukem. Zemři. Jo, to je ten, co mi říkám, že mám kill auru, jo. Tak jo, dám ti důvod, aby jsi to myslel. Zabiju tě znova. Očekávám teď, že napíše znova kill aura nebo něco takového, no prostě nějaký. Nějaký autokliker nebo já nevím co. Tak. O, děkuju. Tak to je docela hrubý od tebe, ale co? Docela hrubý, ale... Mohl bych mu napsat, že je na videu, ty. Já mu to možná napíšu jako jen tak. Ale ne. Nebudem to dělat. Teď aspoň každý ví, že Dave TV je takovej zlomyslný. No takhle nedokáže prostě uznat, nevím, prostě smrt pro hru. Prostě... O, děkuju. Nebudu nic psát. Ale je pěkný, že se tady aspoň ostatní jakoby zastávají, jako ne přímo mě, ale že to, co mu říkají, že to není jakoby pěkný vůbec. tak co, napíš si znovu něco? Off. Ježiši. Jaký off? Neznám žádný off. Já jenom sekám a možná kritiku občas, tak všecko. Okay. On teďko asi bude vůči mě nějak vysazený, nejspíš. A jo, napíšu mu. Pokud se ti něco... Já mám tuhle anglickou klávesnici. No tak, pokud se ti něco nezdá, budu mít záznam. Okay. Zaběžo? Dražo. Já nemám jak na něj zaut... Jo, tady je meč, okej. Okay. Jak si rychle udělám meč. Zabil ho? Jo, zabil. Super. Ještě kalhoty jsem zapomněl. Kalhoty, no teď se nám nějak nedaří, sakra. Nějak se nám nedaří. Ale naštěstí se to přežili, oni budou znova rushovat určitě. A nebo budou takhle střílet zběsile. Rychle a zběsile. Tak musím dělat další lávku. Ok, 5 zlata. To se, teda zlata. 5 ironů. Ale zase nemáme luk této, no. Nechali jsme se opět zabít. To bojím, že jsem se psal do chatu. Oni se tam rychle objeli ve dveřích a zase... Zase je to moje vina v podstatě. Já takhle potápím vlastně celý náš tým. Dělám takovéhle hlouposti. 2, super. Tak teď nám to šlo akorát na pickaxe. Ježíš, to mi nedělej, ty hoši. Se málem zemřel. Neříkej mi, že zase útočí. Já chci jenom zlato. 1, 2, 3. Ještě jedno a utíkám pryč. 4 a díky, hoši. 5, dobře, 5 vám tam nechám. Klidně si to můžete nechat. Vůbec mě to nevadí.
What the, no, lak. Teda spíš glitch block, nebo co to bylo. To byl spíš glitch block. Okej, takže já se vezmu toto a toto. A jsem spokojený. Tady nějaký iron. On mu tady nechám kluce. Sam asi možná bude ještě hodit. Někdo po nás střílí akorát tím, co to jmenuje, tím explosive lookem. Nevím, jestli to mu nějak pomáhá. Jakože, že to dává nějaký větší damage, to nemám ozkoušený, protože Bad Wolf jsem takový začátečník. Ale měli bychom asi toho týpka vyřadit. Typu, že to bude někdo z zelených. No z červených vlastně, on postřílil takhle. Z červených. 9. Vlastně za 5 si můžu koupit ten lepší meč. Tady to chtěl už nějaký zábrany, tyjo, nebo nás někdo zhodí. Mě se náhodou někdo trefil lukem. Když vlastně to ani není o náhodě, tady jenom stačí jaký hodně dobře mířit a hned jste dole. Jo, koupím si lepší krumpáč. Můžu si koupit, jo, tady hodím nějaký zalezlý. Tady máš zlato, vem si. Tam. Já, super. Doufám, že mu to nějak pomůže. A my jdeme vraždit. Máme tam jednoho modrýho a jednoho zeleného, co se blíží nějak z vrchu. Tak odkud jsi? Tady. Jo, to je on, co má ten explosiv. OK, dává docela pěkný damage. On má, myslím, že power 3, nejsem si jistý. Já se přiblížím k němu, abych ho zabil takhle. Bude asi tak nejlepší. To je právě to, co se stalo mně jakoby poprvé, jsem jako měl luk, že tam na začátku. Že jsem si poprostě ale připustil k tělu. A to by neměl lučišník. Tady máme jedno z vrchu. Takého snipera. Tak je bude víc, líp snipovat. Máme tady možná dva snipery. OK, další. Teda to mě štve, jak tady mají všichni infinity. Cože, až tam odsaď, trfím ho. Možná jo. A nebudu se snažit. A myslím, že bych byl schopen ho trefit. I když je to docela na velkou vzdálenost. Takže náš plán. My jsme modří, nás je nejmíň. V tom tady máme zelený a červený. Který je tam nahoře? To by mě ještě docela zajímalo, co to je za barvu tam nahoře, protože na toho bychom se měli vydat. 13. Oh, nice, pěkné. No tady máš luk, možná si to bude hodit, on tam prostě afukuje, já mu tam budu házet asi věci, ne, teď se pohnul. Ještě tady máš 3 góly, víš co, samotný. A my se vydá, jo, bloky si koupím. Jo, ještě si koupím nějaký bloky, nějaký pořádný. Super, mám spoustu bloků. Tyjo, tohle bude docela dlouhý, hele, máme tady červený, jo, to můžeme vyřadit. Tak, pojď. Ještě jeden číp. No tak dva. Wow. OK, ten měl nějakou výdrž. Co tam asi strašně moc, já tam nemůžu jen tak útočit. To je právě ten problém, vy jste tam prostě 4 na hečmany a jak já jeden to mám udělat. To bych tam musel nějak obstavět. A nebo postupně vás nějak vyzabíjet. Jo, dobré, takže jeden je bez výbavy. Víš, že ostatní jsou s výbavou. To se mi nelíbí. Viděli jste ten range. I když on byl možná správný. Nebo jakoby... Abych to řekl, že prostě neměl nic, že by to. Ale jako vždycky ty hity tak trošku jakoby jsou cítit jinak. Na každém servu jinak. No ok, no tak červení tam jsou docela dobře zakempený. No zakempený, oni ani nemají jakoby na výběr. Tyjo, 10 goldů, to bych nerad sebou tahal. Tady máme žlutý, ty jsou vlastně hotový. Takže už v podstatě jenom červení a zelení. Spadni.
No tak. Proč tam lezla, když se potom skákala dolů? Došly bloky, že by? Ne, já tady asi pozbírám všecko to zlato a něco s ním udělám. Ne, to je docela škoda, že ho takhle nechávat. Já zajdu tady zpátky do basky a... A udělám si z toho asi... Asi klukům něco vytvoříme. Ostatním, aby taky měli. Měli dokonce mě střílet. Je to tam, ne, na vrchu. Jak ses tam dostal, čeči? Tam spamuje šípy. Jenom, aby někoho zhodil. Což je docela chytrý. Teď nevím, jestli si budeme kupovat tady ten nejlepší. Ačka, máme nejlepší. Máme level 2 jenom. Co si můžeme koupit? Special. Ale tady si můžeme koupit Enderpearl vlastně, aha. Jo, prut, ten by se mi hodil. Taky. Něco. Bloky. Ta enderperla, ta by se vážně hodila. Tyjo, tohle bude boj asi nahodně dlouho, já teď nevím. Protože jak je tak nahoře, tyjo, tak jedině odstřelit, no, ale... Nevím, jestli jakoby od nás, z té naší úrovně, z toho našeho Ypsilonka se tam dá dostřelit. Cože? Nám rozbil postel, jo. A... Wow, takový sneak attack. Tady jsou Matildy normálně. To je vtipné. To je vtipné. Ty Matildy, ty už mě docela štvou, ty. Jsi tady trošku zarovnal. Protože ty Matildy mají docela slušný útok. Slušný. A vypadá to, že jsem tady zbyl poslední za modrý. Wow, a teď na mě budou útočit, ne? OK, tak tenhle je hotový. To je docela špatný tady tahle situace. Hodně špatný. Dobrý, tohle máme taky. Ach jo. No. Tohle spíš vypadá... Já nemám žádný a pro boha. To já už z něj nemůžu normálně. Já už z něj nemůžu. Co teď? No? Co teď? No, teď babora. To zase je jediný a rašovat nemůžu. Já ani rašovat nemůžu. To je to nejhorší. Protože to bych stál proti čtyřem naraz a... Já tady maximálně můžu nějak střádat plány. Budu mít rozhodně materiál, budu mít spoustu materiálu. Puf, ale něco s tím udělat. Tyhle ten rachot, ne, to je šílený. Jo, já to mám na... Aha. Tak to je všechno vysvětlovalo, dám to na 9%. 9% bude stačit. Kupujeme si teda ten nejlepší chestplay, to uděláme jako první věc. Mám v podstatě už jenom jediný život, takže... Musím něco chytrýho udělat s těma goldama. Kdybych si koupil strenčku. 8 goldů. OK, tak jo, půjdeme asi do risku, koupíme si strenčku a budeme prostě atakovat. Budeme prostě mašiny nezastavitelný, koupím si další strenčku. Koupím si ještě speed potion, jo, potřebuji víc ironu. Ale nevadí všecko, máme dost ironu. Speed si koupím. A pak si koupím další strenčku, další dvě strenčky, jo, další dvě strenčky. A už tady, jo, on spadnul. A musíme zničit rychle postele. No, ten poslední už nemám. Okej, dobře. Takže. Co to je prohraný. Já vím, že se říká never give up. Nikdy se nevzdávej, ale... To je prostě... Prohraný. Až mě trefuje. To je úplně... Tady se ani nedá nic dělat jiný. Wow, co to je? Umři. Tady je nade mnou někde. Jo, on je uvnitř. Skočil dolů. Jo, nevím kde. No, on je neviditelný. Tady jsem ho viděl normálně. Někde. Jsem mám halucinace. Ne, to je tady name tag.
Haha, čau Dave. To je strančka, kdyby něco to není. Žádný hack. Jdem atakovat. Tady s ním to nemá smysl mu něco vysvětlovat. On nám tam zbořil most, nebo nezbořil? Au. Tyhle, tohle bolí. Tyjo, skiller teďko, no to je moc. Hoši, nechte mě zregenerovat, tyjo. Vypadá, že jsem přišel o jednu straničku, protože jsem neútočil. Hrál jsem příliš opatrně. Jak zemřeš i ty. Mě to nevadí. Kde seš? Vytěžíme to. Počkej, to se jako obnovilo nebo co? Co to je? Já mám výhodu útokem, ano. Tak přesně. Na jeden hit, neměl vůbec nic. To je tady další? Já to slyšel. Jak přístav je tady další, jo, tady. Co tady dělají, tyjo? Proč se nemlátí mezi sebou? To mají jako daný nějaký mír, nebo... Mám ještě na minutu strančku. Využiju té rychlosti a pokusím se teda udělat co největší škodu, co to půjde. I když jako nevím, protože to je... Ty budou střílet. Tady nemáš co dělat. Nic tam nechce. Kolik mám straničku? 20 sekund. Ještě těch 20 sekund počkám. Budu tady zatím zabíjet tady tohohle, který se snaží získat góly. No tak. Počkám, mám ještě 10 sekund. Ty góly mu pozbírám, stejně komřu. Jo, ty jdou dokonce dva, jo. Okay. A myslím, že teďkon můžeme vyrazit. Tak je strančka. Strančka a jde se na to. Jdeme. Jdeme na červených. Je nám úplně jedno, co budeme dělat a jdeme zabít. Jedno máme. Oni se budou obnovat, okej. Okay. Zabijeme. Musíme se rychle zabít. Okej. Okay. Okej, okay, jdem to rychle prokopat. Zdrejte už, zdrejte. Okej. Okay. Potřebujeme dohýlovat, takže necháme takhle zakopaný. Okej. Okay. Nejsme na tom nějak špatně teďkon. Teď jsme vlastně zničili postel červeným. Tu druhou straničku si necháme na ty druhé. Já je tam, já, jakmile to zničí, jak mu střelím šíp do krku, tyjo. A nebo taky ne. Jeden je mrtvej. Oni tam jdou jak na popravu, ne? No, pojďte. Já jsem v pohodě, klidně pojďte. Ach, kousek. Mohl bych to samozřejmě ukončit, ale nebudu riskovat, mám přece jenom půlku života zatím. Oni by měli asi rychle sebrat Iron a nějak zdrhnout, jít si pro zlato a nějak mě zabít. Já myslím, že teď to risknu. OK, o jedno míň. A ještě tady máme jednoho modrýho, který asi šel na střed, nebo se někde schovává. Což mě docela děsí, protože může tady být někde schovaný a zhodit mě. Dobře, tady nikde není, pokud vím. Strenčka nám pomalu dochází. Koupíme si speed. Ano, koupíme si speed. Ten bude potřeba. Že co nám zbyt, nakonec budeme muset vyřadit zbytek týmu sám, protože ty ostatní nám zemřeli. Strenčka 5, ok. 53 sekund. Takže teď tam půjdeme, teďkom půjdeme na střed, ano. A pokusíme se zabít někoho a zničit jim výbavu. Mám ještě strančku, takže to v pohodě. Oh, tak ty měli damage hrozný.
Mám jídlo? Já nemám jídlo, musím teda skočit tam. Pro jídlo. Už mi píšou kide, já nejsem kid. No, jako částečně jsem, že jo, jenom 21, jo, ale... ale okej, okay, na věku ani moc nezáleží. Koupíme si nějaký, tohle si koupíme, to bude šikovné. Oni měli ale docela slušný damage, asi jsme spletali, máme strangeku a tady instant healy. Aby jsme v tom neměli bordel. Tak jo, okej, okay, já jsem to koupil víc, než jsem chtěl. A jídlo jsme si chtěli koupit, ano, to nejdůležitější jsme si nekoupili, jako vždycky. Jako vždycky, takže vezmeme nějak strategicky, jestli to půjde. Takže plán bude ten, že se pokusíme nějak sejít bezpečně tuhle lávku. Teď ji můžeme v podstatě pozabíjet, ale musíme se dostat ven. Okay. Tak jo, pojď sem. Tady tenhle bude bez věcí. Ok, hotovej. Tady bude jeden atakovat. Ok, máme první hit. Odkroužíme ho trošku, z druhé strany ho vezmeme. A hotovej. Najíme se. Vypijeme instant heal. Vypijeme... To jsou červení. Tímto směrem? Ne, tímto směrem, že? Ne, jsem vlastně zelený, já blbnu. Zelený, zelený. A zelení jsou tímto směrem, že? Jo. Vypijeme strangeku a jdem do nich. Všechno sadíme na jednu kartu. Jdem na ně. Tady to končí. Cože? You have been kicked for anti-cheat beta 02254. Dobře, a chcete mi vysvětlit jako... Proč? Já jsem čistý, jestli vám to můžu nějak ukázat. Disconnect. Cancel. Já nemám post, mám v podstatě jen Optifine. Když mám i options, tak to je všechno, který mám. nevím, co bych tady měl mít jinýho. Ale okej, okay, tak jo, tak tímto bych se teda chtěl s váma rozloučit. Měli jsme teda šanci sundat ten tým, ale bohužel nějaký záhadný anti-cheat nás vyřadil. Přitom nic nepoužívám prakticky. Jediný co je, že jsem prostě šel, útočil a najednou nás to kiklo, jak jste asi viděli. A pokud si to zpomalíte veškerý záběry, tak vy můžete poznat, že prostě nic nemám. Že to bylo čisté. Ok, tak jo, tak se mějte a užívejte si. Zatím.